takováhle malá deska vejde se do bedny od PC, dokonce má tady na to portní záslepku na konektory. A přitom je to MSX 2+, jak nám ukazuje tato konverze hry ZZX Spectra. Videovýstup umí kompozitní, umí RGB a umí i VGA. Buď se scanlines, mikrořádky jako na CRT monitoru, anebo takhle plný obraz. Tady ještě jednou vidíme, jak to vypadá se scanlines a bez nich. S nimi a bez nich. Deska se tedy vejde do malého PCčkového caseu, napájení, vypínač, reset, konektor pro joystick. Tady je připraven header a místo na DPS pro druhý joystickový konektor. Zvukový výstup, video výstup, RGB nebo VGA, klávesnice, micro SD karta, tady je SD vyvedeno i zase na header, na konektor, aby se dala připojit případně redukce pro připojení velké SD karty. Přepínače, LED diody, které jsou zároveň i vyvedené zase na konektory, takže je možné si nechat svítit diody třeba na panelu té PCčkové krabice. Tady vyvedeno USBčko a další veselé věci. Samozřejmě nesmí chybět dva MSX-kové sloty pro ty, co si chtějí vyvést sloty externě mimo PCčkový case. Je tady takovýhle konektor pro připojení k Shandy. XX1 má 4 MB ramky, má MSX 2+ grafické režimy, takže třeba ve hře Superman Bow využívá hardwareový scrolling. Kromě MSX 2+ grafiky nabízí samozřejmě kromě PSG hudbu zvuku i MSX Music. Díky tomu, že má prakticky vše integrováno, je možné využít oba sloty pro připojení OPL4 zvuku a PowerGraph grafiky bez použití rozdvojek a hru můžeme nahrávat z micro SD karty. A nemusí nám čtečka SD karet blokovat MSX slot. Snese se i s dalším masterage zařízením, jako třeba Carnivore 2 s CF kartou. A po připojení OPL4 můžeme poslouchat
OPL4 muziku. Nazer poslední doby na SX1. Porovnejte s verzí pro ZX Spectrum. Hra je barevnější, než jak ji snímá kamera. Thank you.
Takže co SX1 dohromady nabízí? V podstatě tohle, včetně MSX Music, k tomu spoustu paměti, má storage, RAM a ROM mapery, celkem 4 mega, a když si připojíte další paměť, můžete mít ještě víc. Třeba Carnivore obsahuje další mega paměti navíc. A po připojení k SX1 nám po startu ukazuje neuvěřitelných 5 mega paměti. Pokud srovnáme SX1 s dvojkovým MSXem, bude rozdíl ještě větší, protože tady teď kromě té spousty paměti a mass storage v podobě microSD karty chybí i turbo, MSX 2 plus grafika a samozřejmě MSX Music.